tomto případě plánovaná fotka nebyla. Bylo to spíš shoda náhod, což tak v zoologických zahradách mívám. Bylo to zapříčiněno hlavně tím, že jsem pár týdnů nazpět viděla jednu přednášku od českého fotografa, kdy popisoval, jak si poradit s ostrým poledním sluncem pomocí podexpozice. A když jsem viděla tady toho zoborožce, který se jmenuje Toko Rudozobí, a ještě jsem ho vyfoceného neměla, tak jsem si řekla, že by bylo dobré to zkusit. Ale jinak fotky plánuju většinou, co se týče wildlifeu, anebo makrofotografie, kdy si myslím, že čím víc člověk o objektu ví, tak tím je to lepší. Prvé jsem vzala foťák do ruky asi v 10 letech, kdy mi rodiče pořídili takový ten dětský červený foťák. A už tehdy mě to strašně bavilo, ve škole jsem s tím pobíhala a fotila všechno, co se dalo. Potom jsem dostala starou zrcadlovku, kterou rodiče používali na focení dovolených, ale ta bohužel po nějakých pár letech odešla, takže jsem byla jenom odkázaná na mobil. A v nějakých 18 letech jsem si už prosadila, že opravdu fotit chci. A pořídila jsem si malou bezzrcadlovku, která mi vydržela tak 2 roky, než jsem povýšila o level výš. Nejraději fotím v přírodě, převážně v lese, kde se zaměřuji na makro, občas na zvířata, ale především to jsou květiny a houby. Občas také vypomáhám nebo fotím ve škole na akcích nebo u nás v obci. A fotka slouží jako vzpomínka nebo jako dokumentace toho, jak to u nás vlastně vypadá a dokázání vlastně ostatním, co u nás žije nebo co u nás roste. Hlavní inspirací je mi příroda jako taková. Snažím se dokumentovat přírodu takovou, jaká je. Jako jeden z hlavnějších zdrojů inspirace mi slouží škola, kde vlastně studuji lesnictví a už během studia někdy snažím přemýšlet nad tím, jak by se nějaká informace nebo nějaký druh dal vyfotit. Ale také sleduji několik fotografů, ať už českých nebo zahraničních, a ve volných chvílích se snažím číst nebo se dívat na různá videa o kompozici, o postprocesu nebo aspoň sledovat, jak lidé nad tím přemýšlí nad těma fotkama. Na to, jak takovou vítěznou fotku pořídit, si asi musí přijít sám podle toho, jaký styl focení mu vyhovuje, ale myslím si, že každá fotka, která by měla být vítězná, by měla být dobře technicky zpracovaná. Nemusí to být nějak dokonale ostré, ale třeba nějakou zajímavou práci se světlem nebo netradiční použití času. A taky by měla zachycovat něco jedinečného, netradičního nebo nějaké pocity. Ať už je to třeba chování zvěře, západ slunce nebo klíčení nějaké houby nebo něčeho podobného. Tohle fotkou úplně nějaké plány nemám, možná jenom vytisknout si doma, tak jako ostatní fotky. A nejvíc bych asi se chtěla věnovat focení přírody, jelikož studuji lesnictví, tak bych chtěla fotografii co nejvíc spojit s tímto oborem a ukázat tak ostatním lidem, co u nás roste nebo žije, protože si myslím, že české lesy jsou je opravdu jedinečné a často podceňované a zaslouží si určitě, aby si jich vážili všichni lidé, nejenom my jako lesníci, protože poslední dobou si často lidé myslí, že kvůli hospodaření u nás nic neroste, že máme nejhorší lesy v Evropě a podobné věci, což vůbec není pravda. A to bych lidem chtěla ukázat, protože vlastně stačí se jenom pořádně dívat a všechny tyhle věci u nás jsou. Desku teda. Jo. Ta je matná a myslela jsem si, že to je úplně ten nejlepší povrch na tu fotku. Líbí se? Jo. Hliníkovou desku mám hrozně ráda kvůli tomu, že je právě matná. A hlavně tady ten obraz už je vytištěný. Ale je to úžasné teda.